Úplně normálně chodila, neměla jsem žádnou představu. A to se pak musí strašně opatrně a přesto, že tam mám ten hluk potřás, tak ale jak je mi vedro a jak jsem vztekla. To je nejhorší. Jo. Musí vmazat i další. No. Tam vypadá, že nějaký lze další, tam se hejbe s hejbe, ale se tam jsou tyhle ty tvory měly, ale ty zvuky byly silné. To si poprali. Thank you.
The man is safe. You see, he's only looking at the ladies. He only hunt for the ladies. Aha. Kouká jenom na dámy, že pánové jsou v bezpečí. A tam jsou nad sebou. Jak se posadil pěkně? Jmenovali na Kahau holandskýho, jako výsměšně, jak tady byli Holanděni jako kolonizátoři. To jsou samičky. Už je pryč. Že je ten samec, tam to vidíte, lezli. Ten má takovou větší okurku červenou, ten nos. To je černý zoborožec tohle. It's not macaque, okay? There are another type of monkey which is called silver langur. Langur. And of course they live in groups as well. Try to notice their haircut. They used to have the David Beckham. Když je jako mláďátko, tak je ve žlutý barvě a pak z černá. Species of frogs, and only male frogs make calls. Female frogs never call. Over here, if you can't see, you can come to me over here. Oh, this is my son Johnny too. Johnny. Jsou jenom tři. Připadá, že jich je tam aspoň pět. Spíš čtyři, jo. Možná, že pět. Možná, že pět, když to počítá. Koučina, malý zvědět hada. Říká, jsi hada? Říká, co je jedovatý? Ale že se tady někdo. A on říká, není. Říkám, tak jo, no hodej. No a pak si ho předala, že pomazli.
cow, yeah? Thank you.